Tak čau tady, tak je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu, tuším, naší Skyblock série, to teda ten klasický Skyblock. A jak vidíte, tak já jsem tady poměrně hnal za kameru, udělal jsem tam střechu na našem baráčku, a za druhý, tady jsem zkusil natáhnout veškerou hlínu, co máme, uvidíme, až se nám tam natáhne tráva, aby se nám tam začaly pomalečku spawnovat nějaký zvířata, snad to bude fungovat. Co myslíš, Zakir, bude to fungovat? Takhle do takovýho dálky? Tak jako, keď tam budete trávom, tak hej, by se to mohlo spawnovat normálně. Jo, takže uvidíme. Jinak zase v rohu obrazovky budete mít Zakirův pohled, rozhodl se, že taky bude natáčet, a popřípadně, že to umístí i to video na svůj kanál, že ano. Takže přijdu jako mojich, no tak to je Goro, budete mať, ano, čeno v popisku. No a tam ten můj Skyblock, co jsem začínal, no tak necháme tak a budeme iba stať otočit z tohto tu. Nie je tu nič, takže to nevadí. Jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 3. května, 3:15 odpoledne. S chvilkou jsme dotočili Let's Build druhý díl, tam kde stojíme ten domeček na stromě. Že... Takže samozřejmě pozdět na jeho kanál. A vy na Zekiru. Taky, ti dám do popisku tvůj kanál. Tak já nevím, tak asi teďka skáčíme ty stromy a co budeme dělat dneska? Já jsem možná zkusil pomaličku nakopat čutria, co bychom zkusili pomaličku začít stavět mob trapku? Mohli bychom. Pohodě? Tak, nebolelo to. Síla zvyku. Dej síla zvyku. Ti dám síla zvyku. Tak čo, keď pádeš, tak většinou pověš au. To ne, takže. Tak, nějak to tady skácíme. Au. Jako minule, že si to nemohl vykopat. Šmejde. Tak, já si tady udělám teďka motičku a zkusím zasadit tady dýni a melony. Už jsem tady udělal hlínu na to. Ne, lak? Hasapoink. Je to tady kaseklo. Jinak zase zkoušeme mluvit přes TeamSpeak, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Snad nějak pojede. No. Ne, já nemám šutry. Počkej. Já si tady půjčím dva šutry. Tak, mám otičku. Pokopu tady to. To nepotřebuje vodu, ne? Čo? Dýně a mrkve. No ta mrkve. Potřebuje vodu? Ano, všechno potřebuje vodu. Počkej, tak ale v tom případě potřebujeme nekonečný zdroj, nebo jak to uděláme? Jak si stává vodu? Počkej. Máme jenom jednu vodu zatím totiž. V nedry je druhá. Druhé vidíš, nedr portal musíme urobit. Co? Nedr portal urobíme. Můžem. No nie, že možno musíme. Vím, že to teda nevím, jak se moc pořádně dělá. Máme vůbec obsidian? Máme. 10 obsidianu. Ty víš, jak to dělá? Ano. Tak to když tak kuklit si věci, když jsme tam umřeli. Já dám zatím přepalovat nějaký dřevo. Ať máme ještě to je na tobě, zkus to nějak třeba, jak je ta cesta tady dozadu, jak tam byl ten písek, tak tam bych to nějak zkusil dát. Tak tam na konci toho to dáme. Nebo udělat třeba nějakou odbočku, třeba zkus udělat nějakou odbočku třeba v půlce. Tam jak třeba stojíš, tak zkus udělat odbočku k tomu. Nebo na konci, já jsem právě plánoval, že na konci by mohla být tam obtrapka. No hej, už mě to, tak já si zabral nějaký kobu. Hej, já si na farbce přidělím to, že to je 30. Jo, jak tady roste ta tráva. Hej, ta tráva roste docela rychle, to je dobrý. Já jsem na farbce si dal víc FPS, nebo to 30, to je také jazyk. To je jedno. Potom se to zase video předělilo na dvě. No. Co je tam tak? A já se chci zeptat, ten parkour, jak jsme hráli, jak se natáčel, to máš jedno video nebo dvě videa? Dvě. To spojím do jednoho. Ne, tak počkej, nespojuj to právě. To ti právě chci říct, a to když tak zrenderuješ po částech a ty části mě pošleš zvlášť. Nevadilo by ti to? Ne. Strom. Jo, já jdu skácet.
Já mám pocit, že na to nějak potřebujeme lávu na ten portál, ne? Nepotřebujeme na to lávu? Hej. A já přesně fakt nevím, jak se to dělá. Spodí, já jsem se mohl podívat na Pedra, ten tam tuším dělal. Na No, já to Skyblocku. vím. No, myslím, že to víš. Tak zasadíme ten sapling. Inak potom tu tieto cesty by som chcel, že po boku by bolo ešte dreva. Ako to, vieš, ako som to na tom mojom skyboku. Jo. Tom ešte tam rozohratom. Ještě sem přihodím nějaký dřevo. Zkusím skopat nějaký saplinky, snad mě něco spadne. A spadnu. Už mám dva, výborně. No pojď. A pak až to budeš zapalovat, tak počkej, a co chceš tak natočit, jo? Hej, hej. Já už to pojďme zapalovat, co jsem zabral lávu. Tak počkej. Chceš dát den? Nemusíš. Já se ho přece jen dám. Donies mi dvě hojny. Dvě hlíny? Počkej, hlíny. Nechceš radši no. šutr? No, hej. To jsem si říkal, že bys takhle chtěl plejt dva hlínu. Nechci ti dát dva šutry. Kam je chceš dát? Aha. Jaký? Tady to jsem... Ty jsi to zvoral, co? Mhm. To je magor, lidi. Hihihi. Tak to nějak udělej, třeba si dej kreativ a předělej to. Vidíte, lidi? Zvoral to. OMG. No, já jsem zvědavý, jak to chceš zapálit. No vidíš, to je ještě kobol. Zase, nic jsem ti dá už dva. Počkej. Prostě tak to. Jedni tohle se vyhodil ten shooter. Já zatím kopat. Tak to je to nesymetrické. Co mi nepáčí. Kurňa, nech to. Počkej, ty jsi sebral lávu. Ty jsi sebral lávu zase. Tak to si moc nenakopu. Jestli chceš, můžu ti dát jeden. A teď se zase klo. Máš tam tu lávu, já to zatím přerobím. Dobře, díky. Dobře, díky. Já jsem zvyklý fumačka to koječko. Zatím nakopu nějaký šuter, ať mám na tu obtrapku. Pojď mi tu vykopat ty koboj. Počkej. Fail, zafailovám. A se failíš? Ty je to tu tři. Který? Tady ty po straně? Tyto. A ještě... Tyto, tu lajnu. Jo, tak počkej. Kterou tuhle? Já něco to občas sekne. Dobrý. Dobrý? No ještě něco. Dobré, už to je výborné. Tak no. Já dokopadá ty šutry. Jo. Yeah. Dobrý, dobrý, dobrý. Naštěstí je hlína už rozrost. Tak řekni, až to potom bude zapalovat. Já se teďka na chvilku pustím to kolečko. Tak potřebujem tu lávu. Tak si pro ní pojď. To uvidíš, keď ti ho budem brať. Tak si pro ní pojď. Mám to, mám to. A ty šutriš tak na kopu za kameru. Vidím si ten krumpáč, že ten je důležitý. Vidím ty šutry. No pojď. A už se to dopálilo, počkej. Ten kýbel pálí, hej. Akože, no tak si pohne. Brůzně. Teraz máme přes půl... Počkej, máme přes půl staku. No, můžeš? Pálí, nepálí. Pálí, nepálí. Pálí, nepálí. No, tak. Ukaž se. Pálí, nepálí. Hů. Teraz jsem začal čarjet. Je takhle, jasně. Chápu. Budeme čekat.
Unga. Unga Mhm. unga. Turum. Turum. Salátem přátel Ta nezískáš, salátem přátel ta nezískáš. A nic, já tak zpívám. Hej, ty vole, chceš mě nutno schodit? No. Piko! Řekni se. No o ty Ne. vole. Říkám, chceš mě do toho schodit? Do toho spadl sam. No jasně, sám. Strom. Strom vyrostl. Hor. Tak tomu Keďže dám pomoh. hlavu dreveno, tak neviem, či by vydržala aspoň minútu bez toho, aby začala hladieť. Já nevím, jestli by vůbec bys toho vydržel. Jestli by tam vůbec k té lávě dostal, jestli by nezačalo hořet dřív. No. Vždycky No už nekece, že hor. to potřebuje vodu, iť už to roste. Nekece, že to potřebuje vodu. Nepotřebuje to vodu. Keď si to vysadí, no tak mi to jedno. Možná tam potom tu Lebo vodu... tú pôdu pod tým nemá zavlaženú. A ja som videl, ako to vyrastlo trošku. Ale no Vyrostlo neviem. to. Lebo Vyrostlo to, je to kebyže to je väčšie. zavlaženú, tak buď to nevyrastie ten melón a dyňa, ale... Neviem, uvidíme. Víš, jak jsem tam podal, ale to přidal vždycky. Až budeme mít Hej nekonečný ty zdroj. vole, by to nechce horieť. Udělal jsi to dobře? A dosť. Řekni, udělal jsi to dobře? Co chceš dělat? Co jsi dělal? No, zapal se však, jo. A nic, a nic, a nic. Ticho. Tak pa to zapojiť. Já to neumím. To nie je také ľahké. Tak hlavně bacha, ten chytneš ještě ty u toho. Máš ten Taká kýbl. expoza. Dva. Já už myslel, že to zahodil. Já Hoří. mi Ne, to se mladě. mi zdálo, to jenom z toho vylítlo. No už hodně. No. Je, je mu to zase na druhou stranu. No veď, to je jedno. Vážně? Dostali ta láva potočí hodinu. No a? Já ji tady nechci. Tvoja chyba. Jak to je chyba? Sprav to, kurňa, dej to Ja to pryč. nechám takto. Jak? Takto to nechám a uvidíme. Alebo neprídeme, takže to je jedno. Jo, to je celkem vycharo zůstat tady tráva, tady dobrý, já se mi líbí. Salátem přátel nezískáš, salátem přátel nezískáš. A, ah, vyrostlo to. Ta na levo je trošku Dobré. povyrostlo. A když si takhle ti můžeš dělat ty schody, dřevo máme. No, nezdržuj. Kurňa na dřevo, nebuď blbý a hoř. No ve to. Hoří? Hoří? Ne, nehoří. Tak co kecá, to je? To musí preskočiť jistra, ale tak sa ani skákať nechce. Neby to vyskočiť, A mě ne nezajímá žádná parkouristo. jiskra. Ale... Já chci, aby No to však. začalo hořet okamžitě, to má kurňa hořet okamžitě, pane bože. Viděl jsi někdy dřevo, Ne. který by takhle dlouho vydržel u lávy? Já teda ne. Nevychované drevo. No, přesně. Běž mu pomoc. Běž mu pomoc. Ty vole. Hele, strom. Super, aha, mám sapling. A co? No, co jich teď. Víš, máš si říkal, kde se tady ten sapling objevil, a pak jim našel, jestli zasadil. Ne, tak je jako fuci, ale najdu se tady, že jenom objeví sapling, tak jako jak byste zareagoval. Tak, strom je skopaný, či já zkusím taky ty saplingy. Au. To se mě boje. No, je to byla ta Olochas. láva, viď? Možno. A, lagy mám. Dobre. Tak, pět dřeva, sapling, dobrý. No tak To ty hoří. vole. Ne. Ani z druhé strany. Ne. Nepovídej. Ty mám, to vám fakt nehoří ještě.
On tam furt nehoří. No. No ty jsi to teďka dá vymyslel, jak se k tomu potom chceš dostat. Je veď. A jak teďka poznáš, že to hoří? Jak co jsi tam teďka bude bránit? Co jsi tam teďka ta láva bude tomu bránit, aby se ten portál zapálil? Chytáš vedro? Ne, tady akorát. Možná to bude tím vesmírem, co je tady pod náma. Chytil si ho? Já ho nemám. Nekecej. Nemám, Jsi se pazi. akorát přehodil v inventáři. Scrollujem, počúvaj. Počuješ to? Ne. Ty to máš blbe. Já dělám, že to má blbý. Kecej, stejně ten kýbl máš. No, i to říkám. Bys to nevyhodil. To bylo Na to nemáš štikla. odvahu. Na to nemáš odvahu. Ne? Ne. Mám to hodit? Klidně, házej. Železo máme, tak házej. Vlastně mi máš železo. Házej. To drevo sorry. Nie. Hej, tak ale už vážně. Víš, má chvám nech, poděláš něco. Prostě. Tak toto nechám a prostě. Uj, jsem skoro spadl. Kuňa dávaj bacha. Co teďka? Máme železo. Tak ten kýbl knih zahodně, to je jedno. Už je opotřebovaný. Ups. Co je? Au, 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 ne, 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 táhni, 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 zekir. No se teraz nemůžeme ono shazovat na spálně, vidíš? Počkej, vidíš, no? Když se spálněš? No, nemůžem, no. Hezky jsem to vymyslel, co? Co ten přátel nezískáš? Co ten přátel nezískáš? To má písnička. Jo. Ho, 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 ho. Ale zkusí mě port... Hele, už to hoří, už to hoří, už to hořelo. Řekni, už to hořelo. Řekni, už to hořelo. Hoří, hoří, hoří. Hoří. A portál nic. Dobře. Jo, to musí přeskočit tu dále, aby se to zapalilo. A jako, jak to poznáme? Což tam to třeba bude teďka bránit, vidíš no? Už? No? Ono to zhaslo. Ty jsi debil. Já jsem to nesaslo, ale ono to saslo. Tak co teďka? Toto drevo zaberiem, to je na hovno. A mě jsem ti říkal, že to dřevo dáš pryč, ne? Že to tam budeme bránit. Ne? No, jsem to říkal. Ježišmarja, to je debil. To je debil! Běž hodně do vody, běž do vody, běž do vody, běž do vody. Já veď mi to prdole zoberá. Tak no, to tak... dám. No, zase tam to dřevo bude bránit, nebo ta lába, víte, zase to nechytne. Ticho buď. Uvidíš, že to jako nechytne. Kudy na zekir, ta dáva tam tomu bude překážet. Jdeme spájíš. Si hrát s vedrem. Ty nejseš pán ohně, abys tady to mohl určovat. Kudy na říkám ti, ta dáva tam bude překážet. Ticho. Bude tam překážet ta dáva. Dobré, to tam takto. Jsem vyrazil, jak jsi to tam vymyslel. Tak to bylo předtím. Bude překáže to dřevo, pane bože, chápeš, že v tom nesmí nic být? Už by to mohlo no, být, vejom, kurňa. No to dřevo tam musí být, aby tam ta iskra přeskočila. Již má tam může být vedle jenom. Ne. Ale chápeš, že teďka už tam ta iskra byla a že bys tam neměl to dřevo, tak už by to mohlo být zapálený. No, že z toho dřeva právě přeskočila ta iskra, chápeš? Tak se pozri, jak to zapadlo, Pedro. Pedro. On to schválně mrkl. Vím, že jednu věc si myslí, určitě mu to netrvalo takhle dlouho. Náhoda. Prý náhoda. Já mám přepalovat ještě nějaký dřevo, teď se tam zatím s ním vyhraj. Dobré, to dám tak, jak to chceš ty. To dřevo dám preč. Dám ho tu, toto dám sem. A uvidíme. To drvo je potom lavo, hej? Hm, já jsem to viděl, jak jsem udělal. Ty vám spadni už, kurva. No co, ale stejně už vedu, jsem tě jednou schodil. Ej, tak teď jsem tě dobře pustil. Sapling. I need sapling. Bacha, já mám sap... Co děláš? Ty jsi měl meč? Hajzle, ty jsi měl meč. Je tam radši sapling. Jdám sapling.
Já jsem dělal sapy. No počkej, jak já si taky vezmu meč. Hej! No, ty jsme ještě přišli o krumpáč, ty vole. Ne, dobrý, taky stačí, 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 stačí. Už, tak já stačí. Už vedu já. Chod si kontrolovat lávu. Vrať tam hlavu. Vrať tam ten meč. Nebo ještě s ním umřeš, prosím tě. No, tyčka, dvě cowboy. Něco je špatně, něco je špatně. No, vtedy to bylo dobré, bo se to chytilo. No, a proč to nechytil ten portál? Můžeš mi to říct? No, bo tam vtedy bylo to dřevo v tom portálu a... No, co to tak pokazilo. Tak ono se to pokazilo. Já to budem pri tom stať a keď tam, tak to zničím to drevo, keď tam to chytne. No, zase si to uhasíš jako předtím, viď? Já jsem se toho ani nedotkal, sa pazem, Tak proč to zaslo? Nevím, sa pazem nevidel, já jsem to nedotkal. Já No, jsem to jel se na mrknu, drevo. To se mrknu, to mi věř, to se mrknu. Já jsem na to drevo mieril. Aspoň si myslím, já jsem to tak udělal. Aby som ho zničil, aby si to sa zapalilo. Keď to nepojde, no tak, find and steal. Nečítuj. Kebyže tu je šterk, no tak jsme za vodou. A pak je ještě jedna možnost, nakopat hodně šutru a jít někde těch 1000 bloků na pevninu. To je taky možnost. No. A to můžeme zkusit na poslední díl, se schválně podívat, jít jedním směrem a pojet si, co tam je za barom. No tak tam na poslední díl. Prostě o ty wordy, tam to useknuté, tam je taková stěna. No to je mi jasný, že tam bude takovýhle. Ale prostě se podívat, co tam bude. No to se neposílal. Říkal si, že mě pošle. Říkal si, že mě pošleš, ale pak jsem neposlal, že jsi musel jít. Ale to je jedno. Jo, to je jedno. Ale to je jedno, prostě. Já mě jasně, že tam bude takhle, ale prostě já chci něco tam bude za biom. Myslím, že tam bude třeba mesa biom, nebo les, nebo hory. Tak já jsem tam mal tajgu, mega tajgu. Mám věci při sebe, hej. Klut. Co? Že mám při sebe věci. Já mě nesazuj. Já tě mám ty schodit. Tak směje. Já jsem sněl. Ne. Ale foukej do toho mikrofonu. Neštvi. A teraz se mám foukej, kolko chceš. Kolko chcem. No, mě nepočuješ. Ale já tě slyším. Já mu neodpovídám. Co jsem teraz povedal? Co jsem teraz povedal? Co, ptal ses na to, jak jsem ti odpověděl? Hej, taky neser. Ty vole. Tak já mě štveš. Chodil, hele, chytl jsi mě první, jo? No, co s tím bude? Co to bude? Ježišu Krista. Tak říci, že kam tu mám až do prdele, že jo? Dobrý no, vole. Dělej nahoru, nahoru, ty vole, já se nemůžu trefit. No, přestám hořit, když se tam trefím. Tu mám si do prdele mě tam, bo to by bojelo. No co, to je jedno. Neukončíme to. No, máme nahráno 22 minut, nemusíme ještě. Ještě je čas. Ne, já no. Prostě dneska to chci mít zapálený. No tak už jsme to mohli mít. Hej, tak... No, kdybyš to předtím neposlal, tak to fakt mohlo být, no. Máš já pravdu. Jsem to jeho posral. To Minecraft posral. Jo, Minecraft to posral. No už to hoří. Ne. Hej, já tady na to mám náladu, kivní Flint and Steel a bakuji. Hele, snaha byla. Prostě já... Horelo to, shaslo to, je moje chyba. No, přesně. Doněz vedro. Dej mi lávu. Doněz vedro. Já nemám. Já mám strom. A tak. No, tady je. Oj, mě skoro tady hřeska zapojilo, co to přešlo. Takže háčko. Tady ho máš. Tam ho máš. Já už kácet strom.
Jako snaha byla, čekali jsme tady na to 4 hodiny, tady už na to čekáme. Taky to předtím posral, že na to čekáme další 4 hodiny potom, že jo? Au, au. Ani. Šmejde. Šmejde jeden, kurňa. Lalalala. Jo, vedro. No, co máme železo? No a nemáme veľa. Ja som ho krvomocne to vydolal so zombíkou. No, ale máme o 23, to je na hodně kyblíku. A ty kyblíky za stojí taky potřebovat nebudem. Flint. Proč se nedáš rovnou Flint and Steel? To se s ním ještě chceš kraftit? Áno. Jsi Jedno blázen. železo som minul na tom. Poď vykopať tento kobol. A jaký zase, počkej. Já nemám krumpáč. Když by někdo s ním nezabil. A už to hoří. No nie. Tak tam běž. Běž Lululululululul. tam. Jdu za tebou. Au. Nehituj mě, nehituj mě. Říkám ti, nehituj mě. Ježišmarja, kde to jsme? Aha. Takže máme tohle. Beru, beru. Máme břízy, výborně. Mašinu červenou. Pojdem zpátky. Cekir, pojdem zpátky, ukončíme to. Sete se, že tam ten mama zase umře v tom pekle. Skladně si dáme sázku, kdo z nás když tam umře, jestli já nebo Zekir. Ale máme břízu, či já tady dosadím břízu. Zekir, říkaj si. Kde ten mama? Hej, že ti zničím portál, až budeš v prdeli. A radšej buď ticho. Ale nepočúvaj. To podľa mňa ten ghost a ten treba podstavať iba tak, že musí skákať, lebo tú vodu nepoložíš. Ale ja nejaký zoberiem už teraz, čo sa dá. OK. Já tady zkusím dělat teďka. Jo, ona tady už je voda. Počkej, kde se tady vzala ta voda? Hodil by se nekonečný zdroj. On zase bral. On zase má. Ne, nemá ten kýbu. Čo, tady udělám teďka nekonečný zdroj někde. Pojď nekonečný zdroj. Že no, co na to použijeme? Použijeme na to. Už sa vraciam. Konečně. Mám 46 ghostonu. Jo, to si chceš dělat. Tak s tím hlavně prosím tě neumři, jo? Ne, tam zase z tebe střelí nějaký gas, a budeš mě tady brečet, jestli umřel. Hej, a je peaceful. Mám 11 ghostonu a 2 ghoston dusty. Ups. A je lag. Ale to nepovyzerá dobre. Hej, pořádný lag teda. Trošku. Malinko, no. Teď si jsem jistý. Aha, spojení ztraceno, slyšíš mě? Ano. Klasická otázka. No tak jako nevíš, co to může být, může to třeba být taky, že spadnul internet. Aha, teď vidím, že jsme na serveru oba dva a jedni dva dobrý. Jsem tu? Huh. Já už myslel, že jsme přišli volat. Máme nekonečný zdroj, Zekir. Máme nekonečný zdroj. Aplaus. Čili já to položím sem a můžeš začít kopat šutr. Hodně štěstí. Máme tam hobby a teď, no dobré, ukončíme to už. Tak pojď. To nebylo Tady. žádná husto. Kde to chceš ukončit? Že jo. Vidíš tam tu polární zář? Kde třeba? Vidíš ji? Kde? Třeba tamhle. Vzadu za portálem. Vidíš takový modrý obláčky? Hej. Pěkný, co? Tak to ukončíme. Keva sa s tým vyhral. Jo. Uřekni, On že ho takhle je... chválíš. On je Čech, či? A z Belgie. Aha. Však teďka jsme na jeho TeamSpeaku, takže. No, veď ja viem. Ten. Tak jo. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufáme, že se vám video líbilo. Udělali jsme dneska docela velký pokrok, já jsem tam udělal nekonečný zdroj vody, zasadil jsem melony a dyně, koukám, že Bá, rostou, takže... bá, bá. A Zekir tady konečně zapalil portál po půl hodině, že ano? To nebyla moja chyba. Ne, vůbec. A my se s vámi loučíme a zase někdy... Ahoj! Čus.